Ahoj děti, na stránce nadepsané plný červený obdelník pokračujeme druhým cvičením. Rád bych přečet zadání, ale je tady nový obrázek, nový piktogram. Hm? Je tady karta, kde mi to vysvětluje matýsek a obrázek. Co tady ten matýsek dělá? Prohlíží a počítá tenhle ten příklad 4 a 0 a teďka tady zaškrtává křížek před čtyřkou. Jo, zaškrtává to číslo, které je výsledkem, správným výsledkem tohoto příkladu. Takže ještě jednou po Matýskovi 4 a 0, to se rovná 4, takže vybírám čtyřku a před tou čtyřkou dělám křížek. Aha, takže jsme, jak jsem to říkal, vybíral, vybírej. Takže toto zadání by se přečetlo, počítej a vybírej. Tak jdeme společně vybírat. 3 a 2. Co je správný výsledek? 5, 1 nebo 3? Samozřejmě 5, takže křížek před pětkou. 3 bez nuly. Vyberte, nebo mi aspoň ukažte, řekněte. 3. A jedna a jedna? Rovná se? Jasný, dvě. Tak, podíváme se jenom na řešení, ano, svítíme zeleně. Takže to bylo jednoduché na jednoduchých příkladech, jenom jsme si vysvětlili další typ cvičení s vybíráním, se kterým se v následujících cvičeních možná budete více setkávat.